fotbal je někdy krutej a dneska jsme se o tom přesvědčili. A samozřejmě to strašně mrzí, protože neříkám, že soupeř šance neměl, ale myslím si, že jsme jich prostě měli víc a měli jsme vložený a měli jsme dvakrát zakončení prakticky do prázdný brány, který jsme nebyli schopni pak proměnit a těch šancí jsme prostě pak měli ostatní dost a strašně to mrzí, no, protože dneska bych byl zklamaný z remízy, protože si myslím, že jsme prostě ten zápas měli vyhrát a pak to rozhodne a tu dvě před koncem takovýhle gol, že se to tam poodráží do brány a strašně to mrzí, no, protože dneska myslím si, že kluci zase zasloužili určitě vyhrát za 3 body, ale jako zase musíme respektovat sílu soupeře a pogratulovat jim, protože taky to poctivě odmakal a nakonec ten gol dal, takže fotbal je o gólech, 1-0 jsme prohráli a máme 0 bodů, tak musíme jít dál. Já věřím, že se učíme v každém zápase, přece jenom prostě pořád není to tak dávno, co jsme hráli A třídu a ty zápasy tam byly 4 nějaký, který nás donutili prostě hrát a pro nás každý ten zápas je obrovská škola. Dneska prostě kluci uspěli, hráli fakt jakoby dobře, měli jsme tam velice dobrý momenty. Chyběly tomu jenom ty góly, no, protože fakt ty šance jsme si vytvořili a dneska fakt se mi těžko klukům něco vyčítá, protože jsme ten zápas odehráli dobře a rozhodl se takovýhle gól, který to rozhodl. Myslím, že to nebylo úplně tím, že by nám docházely síly, spíš to bylo o tom, že nám prostě některý kluci jakoby vypadli ze hry, že to úplně možná v hlavě ten zápas potom nezvládli, ale pořád vlastně ten zápas jako nemůžeme čekat asi, že Duklu tady 90 minut budeme válcovat a vždycky tam budou nějaký úseky, kdy oni se do nějaký šance dostanou a dali tam nějaký standardky, víme, že jsou nebezpeční, nakonec ta standardka rozhodla, ale říkám, potom to nebylo v těch posledních minutách, no, bylo to prostě o tom, že do té doby jsme měli 5 šancí, které jsme měli prostě proměnit a minimálně jednu z nich, možná 2 a ten zápas by vypadal jinak, ale kdyby se nehraje, gol jsme nedali, musíme se z toho zase poučit, jak dál. Těžko říct, ještě se na to musím podívat na video, ale už z toho prvního pohledu se to tam prostě nějak poodráželo do branky a my jsme bohužel takový štěstí dneska neměli, soupeř jo, takže ten zápas rozhodlo, to tak prostě někdy ve fotbale je, ale máme teďko 7 zápasů do konce a teď to bude prostě o tom se od toho výkonu odrazit dál, musíme makat dál a teď nás čeká těžká série zápasů a já myslím, že si všichni chceme dokázat, že nebudeme ztrácet body jako na podzim, že ty zápasy prohrajeme a že budeme dostávat spoustu gólů, takže pro mě strašně důležitý zase dobře potrénovat a věřím, že se někdo zase zdravotně dá dohromady, protože těch absencí je bohužel hodně. A